A teďka ta hodí bochní budou hodit. Je, no, nech. A teď pojď dolů, pojď dolů! Hezká šipka! Tam plavuje. Tam jim toho mohlo mít trošku si nenavitá trochu. Jo. Tam jim, můžu přibížit rukama, ne? To bys to jen si dávat rukama. Mám mi pokoja. Už jde. Tady je. Už plave, už plave. Hej, to jste mi nějaký úkol. Kam zmizel ten druhej? Tam je. Pod vodu. Dostačí nedané. Taky.